Dobrý den. Tak paní starostko, to je ono, to je krásné. Kdo ten znak dělal? To je firma Allerion a navrhoval nám znak pan Miroslav Pavlů. Nám dal 12 návrhů, těch 12 návrhů zastupitelé vybrali 2 a potom v anketě občané mezi sebou vybrali tady tenhle znak. Takže uprostředka je strom, nebo můžete to trošku popsat? Můžete tak hodná ještě? V zeleném štítě jsou hradby se 4 stínkami cimbuří a z toho cimbuří vyrůstá zlatý zelený bílý ořech. Jako ořechov. Ano, jako ořechov. A dole je osíř, který má symbolizovat, že obec je vinařská. A znak vlastně je zelený, tedy zelená barva symbolizuje obec, která je zemědělská. Tak děkuju, paní starostko, děkuju. Prosím, pane místo starostu. Pane místo starostu, jak dlouho jste usilovali o tento znak? No, jak to dlouho trvalo u vás? Trvalo to asi rok. Oslovili jsme pana heraldika Pavlu, který nám udělal návrh. Dal nám asi 6 návrhů. Potom jsme vybrali, zastupitelstvo vybralo 2 a z těch 2 vybrali obyvatelé Ořechova ten jeden, který jsme schválili nakonec. Tak zatím děkuji, pane místo starostu, že si povykládám. Děkuji. Jaruško, běžte tam za ním. Aj s místo starostou. Běžte tam. Místo starostou, běž tam. Běž tam. To už nebude. Takovej pěkný čas. Tak ale neschovávajte se tam. No, pojďte dopředu. No, tak pojďme úplně dopředu. Pojďte být. Thank you.
Mm-hmm.